Anna se mě ptá, zdali mám nějakou radu pro jejího manžela, který teď z ničeho nic v 50 chce pořádně uspokojit a nějak se jim oběma nedaří. Anna mi píše, dobrý den, je mi 50 let, líbí se mi sex, ale manžel mě neumí uspokojit. Neví jak na to, jsem jeho první žena. Nikdy se moc nesnažil a teď bych chtěl, ale nějak nám to nejde. On je sice spokojený, ale já ne. Potřebovali bychom nějakou radu, on by tedy možná potřeboval spíš ukázku. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli je nějaká pomoc. Děkuji za odpověď. No a ano, my se společně podíváme na to, co by vašemu partnerovi a vám pomohlo. Tak cest je samozřejmě několik. Je ale zajímavé, že ačkoliv píšete, milá Ano, že jste nespokojená vy, házíte tu zodpovědnost na manžela. To nebude fungovat. Pokud chcete dobré výsledky, musíte se v tom tak trošičku angažovat i vy, zapojit se a vašemu manželovi v tom doslova pomoct. No a protože ano, nevím, zdali dokážete dosáhnout orgazmu sama nebo ne, rozdělím tu odpověď pro vás na dvě části. Pokud jste orgazmus nikdy neměla, dodívejte se na tohle video až do konce. Jeho pokračování najdete na www.sex-cafe.cz a nebo se podívejte na mé výukové DVDčko, které jsem v roce 2012 vydala s názvem Cesta k ženskému orgazmu. Je to dvoj DVD, je tam i praxe a těch DVDček se nyní prodalo už přes 3000 kusů. Takže v podstatě tam najdete veškerou praxi a budete schopná rozhodně svému muži pomoci, aby v tom nebyl sám, abyste dokázala i vy říci, kudy se má orientovat a jakým směrem se vydat. A teď, co dělat v případě, že orgazmu sama dosáhnout umíte? No tak máte samozřejmě pravdu v tom, že váš manžel by potřeboval nějakou ukázku. V tom jsme my dvě rozhodně zajedno. No nejlepší ukázkou by mu bylo předvést váš takzvaný preferovaný masturbační styl. No, co to je? To je náš terminus technicus z našich seminářů, ale v podstatě to neznamená nic jiného, než to, jakým způsobem si to nejraději děláte. No a zároveň je to způsob, jakým váš nervový systém a váš mozek nejsnadněji a nejpřirozeněji, ještě jednou to zopakuju, nejsnadněji a nejpřirozeněji dosahuje orgazmu. To je právě způsob vaší masturbace, ten první, na který jsme si zvykli, ten takzvaný preferovaný masturbační styl. Pokud ano, sama víte jak na to, bude třeba se osmělit a přizvat vašeho muže k tomu, aby se podíval, jakým způsobem své tělo vlastně dokážete sama vzrušit, jak se dokážete naladit, jakým způsobem se potřebujete soustředit sama na sebe, v jaké poloze a případně, jak se potřebujete stimulovat, abyste se dokázala přivést k orgazmu. Je tu ale jeden velký problém, na který narážíme s většinou žen a o kterém také mluvím ve své knize, kterou zrovna připravuji, dopisuji a tam tedy zrovna píšu v kapitole o masturbaci, o dogmatech, která nás brzdí, abychom mohli vlastně masturbaci použít v rámci běžné sexuální a intimní interakce se svými partnery. Jaké je to dogma, které nám v tom brání? Víte, věřit, že jediný správný způsob dosahování orgazmu je pro ženy ten způsob, kdy se penis pohybuje ve vagíně, samozřejmě nejen velmi mylný, z velké části je to opravdu nesmysl, protože nám ukazují vědecké práce, že zhruba jenom pouze 25 až 30 % žen je schopných dosahovat pravidelně orgazmu při pohybech penisu v pochvě. To není pro ženy většinový ani oblíbený způsob, jakým se vzruší a jakým dosahují orgazmu. Nicméně, protože jsme takto nastaveni jako společnost, tak to považujeme za důležitou součást toho, čemu říkáme sex. A tak my ženy často jsme v pasti. Nicméně je to také jeden z nejlepších způsobů, jak se my ženy můžeme vzdát jakékoliv emancipace v posteli. Takže, milá Ano, budete si muset ujasnit, co vlastně chcete.
co chcete oba společně, co chcete vy sama ve svém sexuálním životě, pokud zejména pokud tam nejste spokojená. Chcete, aby se vaše tělo vzrušilo úplně tím nejpřirozenějším způsobem? Chcete, aby vaše vzrušení následně gradovalo a vystoupalo tak vysoko, aby z toho jako vedlejší produkt mohl vypadnout orgasmus? Chcete, aby váš muž věděl, jak reaguje na vzrušení váš nervový systém a váš mozek a čím on sám může vaše vzrušení ještě umocnit? Pak společně budete potřebovat začít používat vaši masturbaci. A to jako součást různých cvičení a společných her. Když se společně chcete něco učit, a myslím tím, že se to opravdu potřebujete naučit, je to trošku jako kdybyste se učili nějaký druh cvičení, sportu. Musíte totiž začít oba dva u toho nejjednoduššího, nejpřirozenějšího, nejsnadnějšího, toho, co vám jde. A teprve poté můžete své erotické dovednosti různým způsobem rozšiřovat. A pro nás, pro ženy, není pohlavní styk to nejpřirozenější, kde náš nervový systém a naše tělo se vzrušením většinou začíná. Začínáme tam, kde jsou naše nejcitlivější části. A to je oblast klitorisu a to velmi často k pohlavnímu styku ženy vůbec nepoužívají. Čili je třeba se podívat na oblast vaší masturbace, ano. Je potřeba začít používat pomůcky. Je třeba také samozřejmě začít překonávat bloky, které vám brání v tom přizvat masturbaci mezi běžné sexuální praktiky, které se vám budou stavět do cesty. Včetně toho, jak můžete třeba pracovat se svým studiem a jak ta cvičení vhodně zapojit do partnerského života, to se dovíte v mé knize, kterou připravuji. No a teď se společně podíváme na to, ano, co můžete dělat, pokud jste ještě sama nikdy orgasmus nezažila. A tudíž to není jenom váš muž, který vás nedokáže uspokojit, ale jste to i vy sama. Odpověď najdete v pokračování tohoto videa na stránkách www.sex-cafe.cz, kde po registraci můžete dokoukat zdarma celý tento díl a také týden brouzat v našem takřka 20-hodinovém archivu různých typů a triků, kde najdete spoustu videí s různými informacemi, ale i právě cvičeními a radami pro zlepšení vašeho partnerského a intimního života. No a pokud nás chcete nějakým způsobem podpořit, můžete 99 korunami na celé 2 měsíce, po které získáte přístup a ještě další bonusy na naše kurzy. Tak, pokud nechcete pokračovat dál a zjistili jste, co jste potřebovali, tak se na vás budu těšit příští týden ve čtvrtek opět na viděnou a vy ostatní pojďte s námi k odpovědi na tu původní otázku Ani, co dělat, pokud tý partner chce uspokojit v 50 letech a on neví, jak na to a možná to hlavně neví ani sama tazatelka Anna.